Víte, když jsem začínala, neuměla jsem ani pořádně hrát, natož zpívat. Tím chci říct, že to, co si přejete a co chcete, si nikdy nechcete vzít, ať už je cesta za vaším cílem dlouhá jakkoliv. Tady je Rajneesh a já vás zdravím. Vítám vás u Party and Friends, kde se podíváme na to, co můžeme vylepšit ve svých přátelstvích, ve svých kamarádstvích, nebo řekněme i v letních známostech, které mohou probíhat v určitém místě a které nemusíme nutně, řekněme, přenášet do toho soukromého života. K tomu použiju karty Padlí anděle. A já se tady zamíchám a podíváme se na to, co nám chtějí vzkázat. Chodíme vytáhnout tři. A ten první, který nám sem vpadnul, je Finningen. Jako druhý Benjamin. Musím říct, že jsem ho tam čekal. A jako třetí Volodě. No, v téhleté trojici mi chodí říct jednu věc. To, co žijete po pracovní stránce, nemusí být nosným tématem vašich hovorů s přáteli. Zdá se, že váš pracovní život je bohatý, že se v něm odehrává docela dost zajímavých věcí, a dokonce ty úspěchy, které zažíváte v práci, ať už jsou to osobní úspěchy, anebo skutečně nějaké úspěchy, řekněme, ohodnocené, tak je vidět, že byste je rádi nějakým způsobem oslavili. A oslavili byste je rádi tím, že je sdílíte. A pod těmito kartami mi chodí vlastně říct, že ten čas na to sdílet tyhle věci s lidmi okolo vás, s přáteli a tak, že prostě není. Že si vás druzí vyslechnou s takovou útrpnou trpělivostí, ale vlastně budou během té doby duchem nepřítomní. A vy, i když ucítíte zcela jasně, že tam je ta útrpnost a taková netrpělivost, kdy už to dovyprávíte, tak vlastně vás to povede k tomu, abyste ještě víc a přitlačili na pilu, abyste ještě víc a líp to vysvětlili, aby to přece pochopili, jak to zažívám, jak to vnímám, jak jsem tím vlastně plný. No a teď, co můžeme dělat, když ta druhá strana to nepobírá? Chodí mi říct, že to, proč to ta druhá strana nepobírá, je, že i ta druhá strana řeší to samé. Že má věci, které by chtěla sdílet. Že má věci, které je naplňují. A mě tady pod těmito kartami chodí, že ten klíč pro vás bude teď spíš naslouchat. Je přeptat se, že vlastně to docenění, které chcete pro sebe, máte teď překlopit na druhou stranu. Že máte vy klást ty otázky tomu druhému. A jak se tobě daří v práci. A pozná si tam někoho novýho. A jak to máš se šéfem. A jaký máš ty pracovní úspěchy. A co se ti podařilo a co se ti nepodařilo. Aby se tam vlastně trošičku rozpustilo to naše sebestředné já, které chce neustále pozornost od svého okolí. A chodí mi říct, že ano, některé vztahy ve vašem životě mohou být harmonické v tom duchu, že to tam plyne přirozeně a v některých to víc dře. A chodí mi i pod těmito kartami, abychom měli víc trpělivosti s těmi, kteří právě chtějí, abychom je docenili. A my jsme v té pozici těch trpitelů, kteří to poslouchají.
Takže to naslouchání je tady jako to hlavní poselství pro vás. Tedy když vy budete cítit, že to útrpně posloucháte, tak tam zkuste projevit na své straně víc zájmu. A uvědomte si, že to, proč vás to nebaví, může být to, že sami si přejete být nějakým způsobem docenění, ale ten druhý vám k tomu nedává prostor. Chodí mi říct, že ten Finningen, který nám tam padnul jako první, odkazuje k jakési fantazii, k nějaké křehké věci, kterou bychom taky rádi sdíleli. Jsme toho plní, ale vlastně vůbec nedokážeme tu věc, řekněme to, namontovat na ten rozhovor. A když to namontujeme, tak jako kdybychom najednou nabubřeli, jako kdyby ty všechny slova, která říkáme, byla prázdná, nebo taková velká, úplně přehnaně velká. A ten druhý v podstatě v tu chvíli zaujal nějaké kritické stanovisko, protože to tvoří tu nabubřelost těch slov, protože za jiných okolností my bychom to normálně převyprávěli. A když se tohle děje, když cítíte, že když něco vyprávíte, že najednou si připadáte na foukaní, protože to zní skoro jako kdybyste se vychloubali něčím, tak se zastavte a řekněte si, čemu ten druhý v té věci vlastně nerozumí. A zjistíte, že je to úplně mimo jeho chápání, nebo mimo jeho chápání, mi chodí říct. A že vlastně musíte zvolit obšírnější způsob, jak to vysvětlit. Že vlastně musíte sdělit, proč to sdělujete. Že nestačí sdílet tu věc samotnou, ale je potřeba vysvětlit jako malému dítěti, trochu jako malému dítěti, proč to vlastně všechno říkáte a jaký smysl to má. Takže vlastně toto vědomí vám zamezí v tom, abyste zůstali jenom v tom sdílení toho prožitku, zážitku těch věcí. Je to trošičku podobné, jako když se snažíte babičce nebo prababičce vysvětlit, jak funguje smartphone a jak je pro vás životně důležitý třeba. Jo, protože v tu chvíli tam babička může mít, že to je pro ní úplně velká neznámá a může být na to konec konců i naprdnutá. A po vašem zákroku, kdy chcete vysvětlit, jak je to pro vás důležité, potom zatrhne vnoučatům, aby si s mobily vůbec u ní doma hráli, aby je nechali třeba doma. Takže vlastně byste měli víc nacítit ducha té záležitosti a proč je to vlastně pro vás důležité, aby to ten druhý pochopil. Toto se často děje, a teď mi to sebrali mi vítr z plachet. Asi mám zvolit ještě jiný příklad. Tohle se často děje, když ten efekt toho nafouknutí, když to, co vlastně chcete sdělit, by chtěl sdělit i někdo jiný, třeba v rodině, nebo někdo jiný z vašich přátel, ale vlastně na to není vytvořený žádný prostor. A je to vlastně pro vás informace, že to nemůžete chtít vysvětlit najednou. Že si budete muset dát ten čas na to, aby ten druhý vůbec zjistil, že je to pro vás důležité, takže to neřeknete během jednoho rozhovoru, možná ani ne během dvou, ale možná během pěti návštěv, které rozložíte do půl roku, se vám podaří tu záležitost vlastně nějakým způsobem vysvětlit. A neměli byste tam být vlastně naštvaní, že to rychleji nejde, protože každý člověk potřebuje nějaký čas na uvědomění. To vědomí se potom rozpíná. A když se rozpíná moc rychle, tak to člověka strašně moc vnitřně štve a je mu to nepříjemný. A pak vlastně vybuchuje a jde do opozice. Ten Finningen mě pořád ještě drží svojí pozorností. Je to vlastně právě o tom naučit se některé věci nezdílet. Zůstat v tichu.
mlčet tam, kde moc mluvím. A tady bych se vrátil k poselství za Makiela ze Zlatého kartopáru, který se už publikoval. Pokud jste ho neviděli, tak na něj schválně mrkněte. Možná vám tam něco ještě dosedne. No a já se budu těšit příště. Mějte se krásně. S významnou pomocí mých trvalých patronů tvořím tento YouTube kanál s větší lehkostí a radostí. A jsem rád, že tito trvalí patroni se mnou stále jdou a oceňují mou práci. Děkuju vám mnohokrát a přeji hodně štěstí.